Dneska se s Tomem podíváme na ty nejpodivnější reklamy, které vyhrabal ve starých číslech časopisů Score a Level. Pro začátek je důležité říct, že tohle video nemá zesměšňovat lidi, kteří tyto reklamy vytvářeli. Doba, společenská korektnost i dostupné technologie byly v 90. letech úplně jinde než dnes. Byla to éra hledání vizuální identity v nově vznikajícím tržním prostředí. Reklama se tehdy nemusela ohlížet na citlivost publika a často sázela na šok, absurditu nebo čistou fascinaci digitálními efekty. To, co dnes vnímáme jako bizár, bylo tehdy projevem naprosté tvůrčí svobody, improvizace a učení se za pochodu. Tak jdeme na to. Tohle je 5 nejbizarnějších reklam, které Tom našel v herních magazínech. Číslo 5. Promiňte, jestli vám z téhle reklamy začnou krvácet oči. Tohle je klasická ukázka grafického guláše z 90. let. Kdybyste si toho náhodou nikdo nevšiml, tak jde o reklamu na časopis Chip Speciál. Myslím, že autoři se drželi hesla více znamená více. Jo, a jestli se vám všechen ten text zdá nečitelný, tak je opravdu nečitelný. Číslo 4. Tohle je skvělý. Ještě jedna inzerce od Chipu a nepotřebuje asi moc komentář. Graficky v pohodě. Vlastně je to celkem chytře vymyšlený, ale prostě ten týpek, tlačenka a odřízlý CDčka. Kdo by to nechápal, tak tenhle kousek chce upozornit na to, že od nového roku bude ke každému vydání Chipu CD zdarma. Číslo 3. Ne, tahle ne, i když je taky dobrá, ale budeme se bavit o protější straně. Máme zde reklamu na bazar s hrami. Ta žena je stylizovaná Lara Croft, takže pointa sloganu až vás přestane bavit, zbavte se jí a pořiďte si jinou, měla být metafora samozřejmě na použité hry a ne na ženský. Dřív to nikomu asi nepřišlo přes čáru, ale v dnešní mnohem korektnější době je tahle reklama prostě už moc. Číslo 2. Tak co pa to tu máme? T-Rex, Spock. Jejda, no co na to říct. Na pozadí máme nebíčko, ale pochybuju, že Áda šel do nebíčka. No, pojďme se prostě shodnout na tom, že autor se chtěl pochlubit svojí sbírkou klipártů. Číslo 1. A vítězným exemplářem se stává tato reklama, na které krásná žena s růží sedí na obrovským tauru a drží klávesnici jako módní doplněk. Myslím, že tahle stránka je ukázkový kus 90kový estetiky a naivního lifestyleového marketingu. Zpráva je jasná, kup si Pentium 133 za 100 litrů a budou se na tebe lepit krásný ženský. Takovej počítač totiž není jenom extrémně výkonný, ale je to přece symbol úspěchu a prestiže. To je pro dnešek všechno. Pokud vás tenhle 90kový bizár pobavil, nezapomeňte dát like a kliknout na odběr, ať vám neutečou další díly. Díky.